Nikdy jsem neměl problém s velkýma hráčima, ale s ním je to hodně nepříjemný. Opravdu používá lokty, ale to není, že by máme situace, kdy umyslně. No, já si myslím, že ve Vápně je nebezpečný, jo, a jak přišel do Slávy. Zaměřit na to, jakým způsobem tu standardku bránila defenziva Unionu. Je to šťastný způsob. Aby mi to
Protože Fortuna ti přeje. Už sám střelil v rámci superpoháru, který vůbec historicky poprvé tým Unionu vyhrál. A tu druhou v rámci jednoho ze dvou prvních kol.
za Fejresův centr odklonění Henokem Teklabem.